jste sebrali nějak těsně předtím? No těsně ne, jako rok předtím. No, je otázka, jestli by si vás dneska vzala. Ale my jsme hodně tancovali, když jsme se brali, jo. Takže už to jako viděla, do čeho jde v tomhle stresu. No, ale ona výborně tancuje. No, skvěle, skvěle. To je škoda, že nemá někoho lepšího na ten tanec. Třeba jako i doma. Jo, no, doma. Že by si doma mohla pořádně jako zatancovat, ale tak nevadí, tak ona je taky... Tak vy taky jste začal tím, že jsem se dostal daleko, no. A pak říkáte, že teda se vám to zase tak nezdálo. Vy už jste na to asi nakoukal potom, když Ivanka vypadla, ne? No. Já jsem tam měl i jako hezký tance. No to věřím, a tak když to nejlepší je pryč, tak se bych tam jako... To chápu. Prohlížel nějaký, co si podplatí porotu a pak tam juchaj nebo co. No, tak to nepotřebuju. Za prvé, za druhý, já samozřejmě s Ivankou trénovat nemůžu, protože já jsem o fous menší. A... Oni tyhle tance žijou pořád těma starýma společenskýma zvykama, že jo. Ten chlap má být větší, že jo? Protože samozřejmě bychom mohli tančit, ale já bych musel mít jako dámský kostým vlastně. No, takže to, protože to držení, to by nás porota setřela hned, no. Počkejte, a teďko, vy když takhle jedete s ní na soustředění, tak já si můžu představit, jak ona se tam soustředí, no. Jak tam lyžuje, nebo jezdí na skateu a nevím co všecko, a vy tam děláte co? Na snowboardu. Na snowboardu, no. No prknu jako prknu, no. A ona jezdí na skateu, ne? No jasně, no, jezdí. Tak, ale na horách jezdí na snowboardu. No na horách, no. A může trénovat na skateu a pak jít na snow. No to dělá. No. Takhle. Ona tam bude jezdit na snowboardu, já tam budu jezdit na lyžích. Jo. No. A ona se bude soustředit a já si to budu užívat jenom. Jenom, že si tak budete rekreačně jezdit. Jo. Čili je hezky pomalu dolů a ona okolo. Takhle to je, no. Jo. Jednou jsme takhle spolu vyrazili a já jsem si říkal, to jsme se ještě moc neznali, a já jsem si říkal, tak na těch lyžích asi budu rychlejší vlastně. Nějak, já jako jezdím pomalu jako na lyžích. Tak jsme se nahoře jako z toho vleku vyvlekli a já jí říkám, ona si musí vždycky nandat ještě to vázání. Tak já říkám, že na ní dole počká. A to jsem neměl říkat. Což jsem si uvědomil hned ze začátku, jsem si říkal, musím fakt jet rychle. Tak jsem to pustil. A stejně v půlce kolem mě takhle prolítla moje budoucí žena. No, tak ona, tak je to světová třída, no, vy jste tam někde asi níž. Na těch lyžích o půl, je to tak. No. Tak tohle je třeba něco, co bych chtěl, aby tou inscenací nějak prostoupilo, a to doufám, že se třeba nějak... A taky to je herectví, přece nemůžete hrát jenom to, komu jste podobnej. No, aby hrál Cezara furt, nebo co? Co byste hrál vy? Já nevím, já se na sebe tolik nekoukám. Já taky ne, mám se nakoukaný. Já, jo, jsem, jo. Já jsem na světě díl, tak už jsem se víckrát zahrnul. Ale ne, tak to nejde, že člověk bude vypadat jako někdo. To, o tom to není. Druhá pravda je, že ta podstata je někde jinde a dá se to udělat přinejmenším tak, že to je pro lidi minimálně zážitek z toho, co ten Miloš Forman znamenal a byl. No. No. Ale je to jako zodpovědný úkol. Já si myslím, že je výhoda ho nepoznat. No tak jo, tak to doufám, že to je výhoda. To já samozřejmě jsem zvědavej. Chtěl bych jako mluvit s těma lidma, který ho znali. A... Oni jsou s ním dokumenty různý. No jasně, to jsem viděl. To jste viděl. Ale je pravda, že člověk si potom musí prostě někdy říct dost a udělat ten krok, že už ta věc je jeho prostě. Ano, ano. A trošku nemít žádnou jako pietu vůči tomu, ne, to nejde. Co dělá. No. Takže to doufám, že se povede. Jo, no tak ono je to taky divadlo, které je na tom postavený, že to jaksi přináší portrét té osobnosti, ne? No jasně, no. No jasně. A tady je opravdu o čem mluvit, takže. No to je jako fenomenální zjev české kultury a ve filmu v mnoha ohledech dlouho nedostižné asi. No. No ale, tak vy jste si teď vzal trošku volno na to tancování, ne? Jo, vzal, tak to už je za náma. Jako, za váma? Ale teď a dohráváte něco ještě někde v divadle? Skoro ne, teď vlastně... A ve Vinohradském ještě něco hrajeme? Ve Vinohradském ještě hrajeme Obchodníka s deštěm.
Aha. Ještě jsem hrál jedný skvělý inscenaci v Ústí nad Labem, to se jmenovalo Pan Kolpert, ale to jsme měli včera derniéru, takže to už je taky pasé. A pak hraju ještě v divadle Palas, takovou komedii. No tak ale... Ale to divadlo se mi teď trošku smrsklo, tím, že jsem vlastně z těch Vinohrad odešel, tak jsem, a neměl jsem moc čas jako zkoušet nové věci, tak se hrozně vlastně těším na to, že se zase vrátím ke zkoušení divadla. Ke zkoušení. No a ono tohle to pak je docela, tak vy to s někým alternujete, protože ono se to hraje v jedný šňůře, že jo? Jo, my to alternujeme s Paťou Děrgelem, což se taky těším. Hmm. No. Vy musíte mít strach ještě u ní kvůli těm zraněním, že jo? Jednak jich teda spoustu měla, jednak to hrozí kvůli tomu sportu, který je takový razantní. Tak, no tak naposled si zlomila obě nohy, že jo? To víme všichni. Ale strach o ní nemám. Jako, tak ona je v tom zdatná a nehrozí, že by si způsobila něco, protože by to neuměla, ale... Tak, je to na hraně prostě, když chcete porážet ty ostatní holky, tak si nemůžete nic nechat pro sebe, prostě musíte to tam poslat všechno. A ona, myslím si, že je opravdu, jako to má zvládlý skvěle, ale vždycky se může něco stát. No. A vlastně to, co se stalo naposled, tak bylo právě ve chvíli, kdy tu pozornost ztratila, protože už byla v cíli a vlastně už si myslela, že se nic stát nemůže. Nemůže, no. Jo, že už to má odbitý. A ještě mě řekněte, vy třeba jezdíte autem? No, jo, jezdí. A ona taky jezdí autem? Jezdí autem rychle ona? Jo, jo. A vy taky? Taky. Tak jezdíte rychle, no ona může rychle, ale že když jezdím rychle, s ní, tak jezdíme oba rychle. Ne, já myslím, jako, jestli má takový razantní projev třeba s autem. Ne, jako ne. Že by byla nějaká, ona není taková, že by si potřeboval něco dokazovat, jako že je rychlá. No to věřím, autě, tak ona je oběšená medailema. No, takže jako... Ne, ona to má celý postavený na tom, že prostě to miluje, ten sport, a miluje to, že to umí dobře a díky tomu je rychlá. Takhle, je to ono tak, sport, který vám nejde dlouho, nemilujete. Já jsem tohle měl s pijánem, no. Tak jestli jste to bral jako sport, tak... Já to nebral jako sport, to je jedno, pokud vám něco nejde, tak se do toho nemůžete zamilovat. Tak zpívat. Já miloval zpěv, já chtěl být zpěvák, to tady furt opakuju, že? Bohužel. Ono výčet toho, co jsem miloval, ten je široký, ale šlo to rychle, jedno za druhým. A vždycky to bylo spojené s hudbou. Zpěv, piano, nic nešlo. Ale dopad jste dobře, nakonec. Pokud to berete, že už jsem dopad, tak jo. No, ale ne, tak mě šlo o to. Ale jako takhle, jo. Já třeba jsem si zamiloval šachy, jo. Ano. To mám moc rád a jsem v tom hrozně špatný vlastně. No, protože to vyžaduje takový specifický druh myšlení. Jo, vyžaduje, a nejenom to, vyžaduje to tu praxi, jako a když člověk začne takhle pozdě, tak to prostě vůbec nejde. A přesto, že mi to takhle nejde, tak jako mě to neopustilo. A hrajete to s počítačem? Taky no, jo. Ale to tolik ne, spíš s lidma, jako přes počítač, anebo normálně jako online. Face to face. No. Já tohle to online nemám rád. Ne. No, protože mám takový pocit, že tam je někdo, kdo možná, jako, jak chci mít soukromí, tak to online mně přijde, že možná mě vidí, nebo něco takového. Nevím, ruší mě to. No. Ale chápu to, oni všichni hrajou online. No, na druhou stranu, on by mě mohl porazit, tak toho to taky nestojím. No. Protože já tyhle hry nehraju proto, abych jako byl střízněný. Jo, vy prostě, když taky. Něco hrajete, tak abyste vyhrál. No PlayStation vyhrál. Hraju FIFU a když dostanu gol, tak restart. No. Já tam nebudu, co si to nekoupil, mě ponižovali doma ještě. Jo, gol, no tak dobře, jak znova, no. Dám jim chvíli na vyrovnání, nejde, restart, a vyhraju všechno, pohádám. A o mě tam píšou, pak Kraus, vynikající trenér, Mbappé říká, u Krause moc rád hraju a to. To si fotím někdy, ty články. Jo? No, tak já jsem takových pochvalných článků od sobě nenašel. No, ale tak přece si doma nekoupím tu hru na to, abych si dělal trauma nebo nějakou depresi. Já to mám na to, jak měl stav alfa. Já si jdu večer lehnout s tím, že mám pocit, že dobře vedu špičkový fotbalový mužstvo. Jako. To je skvělý. No, to je a na skvělý. To mám tu hru. No. Jako já nevím vlastně, co to o vás jako vypovídá úplně. Protože mám pocit, jedno. Že to není úplně zdravý jako a co přístup. S tím, co to o mě vypovídá? No, takhle. Kam bychom s tím šli? Kam bychom s tím šli?
Není? Tady Marek Adamčík zjistil teďko. Zjistil, že Jan Kraus je narcis, nebo já nevím. Ale prosím vás, to, ne, to právě je to narcisem, protože chci vyhrát. Zatímco pokouráš, ten pětkrát prohraje a jde si lehnout, zas mi to nešlo. To teda radši budu tenhle narcis. Ne, ale přece jako, chcete jako... Zase jsem neporazil. Dobře, ale přece nechcete vyhrát jenom proto, že jste pětkrát zrestartoval hru? Jako klidně, to... po šestý vyhrát. A i ta PlayStation stojí asi 15 tisíc, co jsem si koupil na to, jak šel z depresí si lehnout. No, ale... Tak jde o ten zápas, ne? No, když já hraju, co to jde? No, hajzl mi dá góla. No, ale ne, konec, znova. No, říkám, no, to jsi dovolil hodně a jedeme znova. No, přeci já to mám na radost. Jo, ta, ale mě dělá vlastně radost to, když vyhraju potom i co jsem prohrál. No, to já pak taky vyhraju. No, jasně. Po třech letech restartu už hrajete dobře. No, dneska mi dá góla a dělám to, uvidíš ještě. No, ale já mám takový hráče, že mě nejde porazit, jo? To je jasný. No, tak já to nakoupím. Mm-hmm. Já na začátku hry hlavně nesmíte udělat tu chybu, že si vezmete ty prechy, co vám dají oni. Já říkám, dejme ještě miliardu liber k tomu. No a tím si postavím takový mužstvo. A že to vám dá kdo, ty miliardy? No, PlayStation. A vy jim nic za to nemusíte dávat. Ne, ne, proto jsem si to koupil. Jo. Že to je taková radostná hra. Že já řeknu, dej mi zvláštní prémii miliardu liber na nákup prvních hráčů. To mi sotva stačí na ty první. No a pak se mi hraje dobře, mám prostě špičku. Tak to chápu, že s nikým už nechcete hrát online, jako. Že ta realita by vám to kazila vlastně. No tak to... zaprvé ten restart tam nejde, no, ale můžete odejít, že jo. To můžete, no. No, ale já nepotřebuji, mě ponižoval někdo neznámý ještě. Mm. Protože to je takový divný, když je to aspoň kamarád, no tak to jsem taky zažil, s kamarádama jsem prohrával. Ale taky nic moc asi, ne? No ne, no tak je to takový jako, nebo děti, když vás porážejí, je. Děti dovedou být ohromně protivný, oni to pak opakují, říkají to návštěvám. Běžejí s tím po městě, jakože to jako... Takže to se musí opatrně, ale já to mám s nějakým záměrem, abych mě to dělalo dobrou náladu. No, tak když hraju šachy, taky jsem hrál šachy. Ale já jsem netrpělivý člověk, já chci jako rychle. Jo. No. Tak na to to úplně není, no. To je pravda. No, no, tak a taky jsem vyhrál, ale vyhrál jsem, protože jsem dělal úplně nečekaný tahy. Dokonce ani já jsem je nečekal, ale... Jednou mi... On teda měl něco upito, ten člověk, takže... se to tak šťastně se běhlo. On byl možná, ale já hrál rychle. A... pak jsem mu řekl, Mat, on tomu uvěřil, a šli jsme od toho. No. No a tak ono to moc herců dělat nechce, tyhle věci. No, protože mají pocit, že jsou to ty odbory, že to je nějaký svazáctví, ale no, ono to tak prostě není. Ne, ne, to je jenom, jako když jste herec zvlášť na volný noze, tak proti vám stojí ty produkce, no, prostě ty velké instituce a sám s nima prostě nic nezmůže. Tak oni dubbing takovou spouru prožil, moc to nedopadlo, že jo. Hmm. Ale právě protože tady chybí ta silná asociace. No přesně, protože pak polovina těch lidí jako se na to vykašle, dělají si to na divoko, jak chtějí a vlastně celou tu snahu jako narušejí. Ale já si myslím, že ta cesta vlastně bude, i jak se koukám kolem sebe, tak lidi to čím dál tím víc pociťují, že je dobrý fungovat. Už jenom mít ten pocit, že se součástí něčeho nějaký. Nebo to má velký dopad pro organizaci té profese, zejména těch podmínek pro ty slabý. No jasně, no jasně. Pro ty to je nejdůležitější, no, ale těžko se to vysvětluje. Je to běh na dlouhou trať, ale... No tak to pro vás není problém, ne? No, já si pěstuju tu trpělivost. Jo, a vůbec mi to nejde. No to chápu, když nemůžete ani prohrát ve FIFA, jako... No ne, to bych no mohl tak... prohrát. Jako vy myslíte, že jde o tu dílku toho prohrávání? No, že si člověk pěstuje prostě tu schopnost přijímat ty... A to jako není to... trpělivost, přijímat ty rány. To jo, není, je, trošku. Není, jo, no, to není. Že čekáte... Trpělivost je, že si jaksi no. pomalu můžete jít třeba k vítězství, ale pomalu... No, to vítězství je lemovaný právě tím, že nevyhráváte. Ne, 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 my tam nepodsouvejte. Trpělivost
je jaksi pomalej, rozvážnej postup, přístup a tak dále. S vítězstvím to nesouvisí. Můžete vyhrát z Berkle. Lepší než trpělivě prohrát, promiňte. Jako. Já taky proto to přeruším, já nebudu čekat, až prohraju. Dobře, já rozumím. Půl hodiny. Rozumím. Dobře, dobře, ale no. Tak vy jdete trpělivě k něčemu. Já čemu? Ne, já ne. No, tak já, nebo někdo. No, vy říkáte, že jo, mě by to zajímalo. No tak někdo, no. Kdo tvrdí o sobě, že je hypotetický trpělivý. Já znám trpělivý lidi, no. Tak oni k něčemu jdou, ale po cestě se děje co? To přece... Ale já nevím, co se děje po cestě. To právě ne. Ale podívejte. Že po cestě jako to, se jim to nedostává. Ať už tak to není třeba prohra. Ale jsou práce, na které musíte být trpělivý. No musíte. Budete gravírovat nebo omalo. To já nemůžu dělat. Protože já se z toho můžu zbláznit, jak je to pomalý všecko. To, co tady je to. A... Takže to není pro mě výhra, prohra. Já nebudu tady ty kraviny se s tím takhle dlouho mal, ale to někdo udělá, to já umím dělat věci, které je potřeba dělat rychle. Dobře. Já umím někam vejít a nasrat ty lidi hned, jak vejdu. Jo, to je moje silná stránka. No, ale vy říkáte, že se snažíte. A jak se snažíte? Člověk to nepřekoná. Já se snažím, tak se to projeví tím, že se trošku zbrzdím. Třeba když něco opravuju. No ale četl jsem o tom, že to je v kombinaci s nějakým obrazovým, jaksi, nebo s 3D doprovodem, nebo koncepcí. Čili je to trošku laterna, ne? Přesně. To je tady. Ano, tady je tady, laterna vlastně, magika. No jo, to mě nenapadlo. Aha. No my jsme vlastně, jako ten princip laterny magiky, protože já od začátku, co jsme vlastně co děláme muziku s kapelou, tak nás baví vždycky multimédia, ta scénografie a tak dále. Jo. To znamená, že k tomu máme nějak blízko. Mě to vlastně vždycky hrozně jako imponovalo, ta kombinace těch všech emocí, těch hereckých, hudebních, filmových a tak dále. A vlastně to je určitě to, co si myslím, že dneska buduje, že my jsme tu laternu magiku vlastně nakopli současnýma technologiema. A vlastně tu muziku jsme trošku jakoby udělali současnější, současnýma výrazovými prostředkama, hudebníma i technologickýma. A především ta laterna magika, to si myslím, že to, co ve světě boduje, protože my jsme s tím objeli skoro celou zeměkouli. No taky to mělo svou jako slávu, která se tady nezopakovala v tom oboru v takový míře od roku 58 nebo 56. Je to pravda, no. Nikdy. Mimo jiné scénaristou na laterně magice byl Miloš Forman. Aha. Tady seděl. Dobrý místo. Jo, to jdete, nepřipravený jsem jako, ale... Ne, ale ještě jenom, že ještě od toho 57. potom Pavel Marek to určitě jako zresuscitoval, protože těch lidí, kteří potom používali ty podobné principy, ano. A posunuli kousek dál, je určitě víc. Ano, to je pravda. No. Že abych si tady jako neuzurpoval to, že jsme to vykopali po tolika letech. Ne, to je pravda. Ale musím říct, že to určitě boduje, protože v té, jak jste tady bavili o té chytré inteligenci a o těch technologiích, tak pořád ten měkej 3D jakoby zážitek z té laterny magiky je lidskému oku přirozenější než ty obrovský lepky a podobně. Máte tam propojení toho obrazu s tím děním na tom pódiu? Máme, no. Vlastně ten orchestr... To bylo tady, že jo? Že tady bylo plátno, no, a tady oni hráli. No vlastně dneska je to o tom, že vy máte to tu transparentní neboli průhlednou přední projekci. Přední, ano, ano. A vlastně ten obraz se na ní zhmotňuje. A vy zatím jako herec, když jste nasvícený nebo muzikant, tak jste vidět a za váma je jako další plán. Ano, ano. A my vlastně děláme to, že vlastně se snažíme ty dva plány propojit, máme to v synchronu, ty dvě projekce, a ty hudebníci jsou jakoby uprostřed toho vlastně obrazového 3D. No, předběru. Tak to je krásný. No, doufám, že... Počkejte, a teď ten váš druhý projekt, to Vivaldiano... Vivaldi, ano, to znamená Vivaldi, ano, jako latinsky roku. Jako rok. Vivaldi roku. Aha. A vždycky jako by toho, který se ale, odehrává. No ale četl jsem o tom, že to je v kombinaci s nějakým obrazovým, jaksi, nebo s 3D doprovodem, nebo koncepcí. Čili je to trošku laterna, ne? Přesně. To je tady. Ano. Tady je laterna vlastně, magika. No jo, to mě nenapadlo. Aha. No my jsme vlastně, jako ten princip laterny magiky, protože já od začátku, co jsme vlastně co děláme muziku s kapelou, tak nás baví vždycky multimédia, ta scénografie a tak dále. Jo. To znamená, že k tomu máme nějak blízko. A mě to vlastně vždycky hrozně jako imponovalo, ta kombinace těch všech emocí, těch hereckých, hudebních, filmových a tak dále. A vlastně to je určitě to, co si myslím, že dneska buduje, že my jsme tu laternu magiku vlastně nakopli současnýma technologiema. A vlastně tu muziku jsme trošku jakoby
udělali současnější, současnými výrazovými prostředkama, hudebníma i technologickýma. A především ta Laterna Magica, to si myslím, že to, co ve světě boduje, protože my jsme s tím objeli skoro celou zeměkouli. No taky to mělo svou jako slavu, která se tady nezopakovala v tom oboru v takový míře od roku 58 nebo 56. Je to pravda, no. Nikdy. Mimo jiné scénáristou na Laterně Magice byl Miloš Forman. Aha. Tady seděl. Dobrý místo. Jo, to jdete, nepřipravený jsem jako, ale... Ne, ale no, ještě, jenom, že ještě od toho 57. potom Pavel Marek to určitě jako zresuscitoval, protože těch lidí, kteří potom používali ty podobné principy, ano, a posunuli kousek dál, je určitě víc. Ano, to je pravda. No. Že abych si tady jako neuzurpoval to, že jsme to vykopali po tolika letech. Ne, to je pravda. Ale musím říct, že to určitě boduje, protože v tý, jak jste tady bavili o té chytré inteligenci a o těch technologiích, tak pořád ten měkký 3D jakoby zážitek z té Laterny Magiky je lidskému oku přirozenější než ty obrovské lepky. A máte tam a propojení toho obrazu s tím děním na tom pódiu? Máme, no. Vlastně ten orchestr... To bylo tady, že tady bylo plátno, no, a tady no, oni hráli. No vlastně dneska je to o tom, že vy máte to tu transparentní neboli průhlednou přední projekci. Přední, ano, ano. A vlastně ten obraz se na ní zmotňuje. A vy zatím jako herec, když jste nasvícený nebo muzikant, tak jste vidět a za váma je jako další plán. Ano, ano. A my vlastně děláme to, že vlastně se snažíme ty dva plány propojit, máme to v synchronu, ty dvě projekce, a ty hudebníci jsou jakoby uprostřed toho vlastně obrazového 3D. No, tak to je krásný. No, doufám, že... No, vy jste s tím sjezdili celý svět, ne? Sjezdili, pak nám to bohužel zatrh ten virus šílený. Jo. A za týden opět se snad otvírají brány světa, protože letíme do Mexika. Jo. Tak snad se to zase znova rozjede. No. Doufám, že nechcete zdrhnout přes Texas do Ameriky. Jako. Nepočítáme s tím. No ale tak... Nejenom, že vlastně ty mladí nemají šanci se stát jakoby nějakou větší legendou, protože prostě je odswipujou na další rychle. Kolej. A jeden slavný producent americký řekl, že hudba je vlastně v roli jako pytlik na rohlíky. Z domů a vyhodit. Jo. Tož dneska, to říkal asi před 5 lety, to dneska jo. Už je rychlejší. Dneska ani to ne, že? Protože oni to, jak jste říkal, dneska už nemá ani CDčka, nic, všecko. No, kromě Marka, ten se doma hrabe v CDčka. Sběratelé samozřejmě mají, že jo. Ale... No, on je trpělivý sběratel. No. Vstupu vyrejvat do těch vinylů. A to se taky už teďkon dělá, že jsou takový, kteří si ty disky dokonce sami vyrejvají doma. No, to jsou trpělivé. Prodávají se na to i stavebnice takový. No. Jako na... Myslím, že tu desku vyrábět doma. No, takže... Jako ale... na vinyl. Na vinyl, no. Jo, tak vinyl má kult takovej, že jo. No a zpěváci tu šmajnovou desku taky nechali vydat na vinyl. A... On je to taky lepší prezent. CDčko se ztratilo úplně mezi... To jsou pivní podtácky teď, ty, co zbyly no, a ono taky opravdu docela, ono odcházelo rychleji, než to vypadalo. Jako ta trvanlivost byla horší, než si člověk myslel. No a teď už mají všichni to. Ale zase na druhou stranu, on je tady jiný, ten oni, jak všichni poslouchají do těch sluchátek, tak oni si dost brzo oddělají uši. Takže to bude mít dopad na ten hudební průmysl taky. Ale dneska je hlavní práce pro muzikanta koncerty, ne? Přesně. Všim se to vrátilo trošku zpátky, tak jak to má být. Že se v podstatě točí desky, abyste dostali lidi na koncert. Na koncerty. No. Bylo období, kdy stačilo dělat desky a bylo to docela dobrý a jednou začas koncert. Ne? Ale teda zvláštní, že jako ten trend je o tom, že čím větší akce, tím víc to lidi tam chtějí být, aby se tam dostali. Já to trochu nechápu, protože no je ta 150 metrů od pory a vidět tam toho mravence zaplatit 5 000 korun. Ale je to trošku korun. To, já tam byl taky. No právě, tak jestli to já jako... Já takhle chtěl třeba na večírky. No, a to je jiná disciplína. Ne, ale všichni říkali, že tam jdou. Jo. A tak já jsem tam taky chtěl být, protože pak se o tom bavili a člověku přišlo líto, že se baví o něčem, u čeho nebyl. Tak když to dostane charakter významné události... Asi to tak je, no. Asi, no tak a vrchol je to Taylor Swift, tak tam, no. Tam šílej úplně, že jo. To už je davová psychóza potom, no. Kdo tam nebyl, jakoby nežil. No a nebo jí aspoň vidět, proto si pustí... No vidět, to je otázka, že jo? Já vím. 150 metrů takovýhle mraveneček a vy vidíte jako 150 metrovou, ale na letce, že? Mimo jiné, já na těch Stounech, kde jste hráli před nima byl, a tak taky to nebyla sranda, tam u nás bylo hrozně, že jo? Ono, ale jako stálo to za to, no, taky to bylo něco, že jo? Rolling Stones.
v Praze, to bylo nepředstavitelné úplně. A oni ještě jak byli v tom takovým jakoby pozitivním ajfru, protože díky tomu, že přijel Havel a tak dále, ano. Tak vlastně my jsme se k ním dostali. Jo. Což jako, a to udělali před koncertem. Aha. Což je úplný zázrak, protože zaprvé nikdy to předtím neudělali, vždycky maximálně po koncertě, protože před koncertem se připravují a tak dále. No a věnovali nám asi dokonce 15-20 minut focení a takové věci, takže ta doba byla úžasná tenkrát. To by se dneska nemohlo podařit. Jak se Jagger procházel po hradě a zajímal se o to osvětlení ve španělském sále, že? A pak koupil nový, že jo? Pokoupil nový, no. Já jsem chtěl taky, aby nám něco, ale no, jsem se k němu nedostal teda. No, to muselo být krásný se k ním dostat, ne? To souhlasím. A ještě umocněný o to víc, že pro nás to byl takový pojem. No byl to takový, ono to mělo i podle mě takový politický kontext, že jsme konečně teda už na té správné straně, že jsem jezdil ty správné kapely, protože do té doby jsem jezdil jenom Alexandrovci a Alla Pugačeva, že? No. No to je pravda a my taky tam často. Ale tak to byla taková převratná doba. No ale tak vy když máte tenhle projekt a Luci, tak si nemůžete stěžovat, byste žádnou dobu nestratil. My máme tu kliku, že jsme to zažili jako ještě dost brzo. Jo? Jako je fakt, že na začátku jsme jako nemohli úplně hrát, ale to bylo chvíli a to byly takový, jako jezdili jsme zatím po klubech. Jo? Takže dalo se říct, že by to byla nějaká perzekuce. Ale hráli jsme, pamatuju si, v Juldě Fuldě, dneska výstaviště Holešovice. A hráli jsme tam už tenkrát písničku Oheň a přenášel do toho rádio. Jo. Ku podivu nám ji uprostřed jako normálně vypnuli. No. Zdálo se jim to příliš ohnivý. Nelíbilo se jim, že už se nechcem nikdy vracet tam, kde nám bylo mizerně, tak to vypnuli. To vypnuli, no. My jsme konce zažili ještě přehrávky. My jsme museli chodit na ty... No, já pamatuju přehrávky taky a zkoušky se tam dělali. A nás zachránil Radim Hladík, protože když padla otázka, jaký má vliv Verka Hřínová a socialistická revoluce na naši tvorbu, tak jsme úplně jako nedokázali odpovědět a Radim Hladík tenkrát říkal, no ale všimněte si jejich jako textů nebo něco takového a ta zajímavá harmonie vlastně ho přerušil. Jo. A pak už jsme se bavili jenom o muzice, jo. Takže ten politruk naštěstí... Zapomněl, nebo byl... No to takhle bylo. No. Dostali jsme druhou třídu. Druhou, na jedničku jste neměli. Ne, tak začínali jsme, že jo. A měli jsme 50 korun za koncert a kapelník měl dvojnásobek. No, tak já to znám s divadlem, to bylo stejný, ale tam se předvedlo to představení a oni ho buď schválili, nebo ne. A někdy ho schválili, ale já jsem zažil taky výtky třeba k Dívce na koštěti, kdy takový politruk mě říkal, jsme ten film nechali, ale je tam ta socha, že jo. A já říkám, a co, jako? No, je tam ta socha, no. A říkám, ale co je na tom, tam je socha Napoleona. Já vím, ale taky by to nemusel být Napoleon. Takže ty už měli úplnou schýzu a to byl rok 72, hele. Mě vysvětloval, že ten film pustili jako, ale je tam ta socha, no. Kdyby mohl říct, je tam navíc ještě ta židle vedle. Na ty židli by někdo mohl sedět, že jo. Tak to takže bylo... náznaky toho, že si někdo půjde sednout. No, taky, jo. Ne, fakt, že ta demagogie teda byla... Mistrovská. Taky jsme to zažili, no. Ale tak v tomhle to je rozdíl. Jo, to taky, to mě nenapadlo blba vůbec. Máme dvě pohlaví, teda někteří říkají, že jich máme 386, ale já jsem ta stará škola, tak já to máme. Vy jste jaksi ještě... Já jsem to ještě neabsorboval, ale už jsem tak starý, že ono taky z hlediska vaší praxe, jako to by znamenalo úplně si předělat kvalifikaci. Pevně se vyznáte vlastně jenom ve dvou pohlavích. No. Kdyby tam někdo přišel s těma dalšíma, jak budete bezradnej. Už se to možná ani nepoznal. No, to by se projevila ta moje druhá praxe, to je ta psychiatrie. Psychiatrie. A jak by se projevila? No, že bych mohl... Asi bych se zeptal, jestli to tak má od narození, jestli je to horší ráno nebo večer, co by s tím chtěl dělat nebo chtěla dělat a jak si vlastně chce říkat. Třeba pan Veverka, jestli si chce říkat chroust, hoříšek nebo lískáček. A vy jste jako takovej dětinský. Oni mají třeba takový XL metadon nebo tak. Oni si dávají takový jiný názvy. No ale počkejte, aby jsme zase od toho neodcházeli tady k těmhle fantazím. Tak dobře, ale tak se to liší generačně taky, ne?
Tak ty mladí, ta generace Z, o té se často mluví, protože ona se dost liší od těch mileniálů. Třeba u toho Valentína mileniálového moc slavit nechtěli. Ty to moc nezajímalo. Ale generace Z ho prej slavit chce, ale se všema kamarádama i s rodinou a tak to vnímá. Takže, no tak ona i ten sexuální svět těch generace Z a těch mileniálů a pak těch starších bude asi každý trošku jiný, ne? Ale to je tak, myslím si, v celé historii. No, prostě, no. No, že to se dál, to vyvíjí nějak. Nějak se to vyvíjí, něco se mění, něco se zase vrací. A co jako se vrací? Vrací se něco? Taky to je to co se vrací? No, tak zase se vrací třeba romantická láska. Jo. Někdo ji chce. To je to, co jsem vám povídal, jestli jste zapomněli, jak se jde s tou kytkou, jo, potom tohleto, se jde do té hospůdky na vínečko, a do divadla nebo do kina a pak teprve se jde do nějaké horizontální polohy. To je takový vinyl sexuologie vlastně. No, tak. Jo, je to k tomu zase, ale nemůžete si to sám vyrejt. Sám si můžete leccos, ale vydejt... Se to ještě ne, to je dobře. Tak vám můžete dát jako dárek té kytce i tu desku. Vyrej jako to. Na znamení, že jste milovník starých romantických lásek. No dobře, ale tak to se vrací a to se vrací u těch mladých? Jako jo. Jo. I u mladých, no ale i u starších. A třeba ta střední generace... Protože jsou problémy s plodností, že jo, a jako objevilo se řada těch problémů, které vznikají jaksi z civilizace nebo z toho vývoje. Tak ne, tohleto taky, ale i ty věci, které souvisejí s tím, že ty lidi mají nějaké zatížení pracovní a do toho ty ženy chtějí dělat kariéru, což má všechno logiku, no tak ale je pak plno těch starších, co mají ty děti, že jo, ve 40, jak říkáte, ale i později. Jo, byla již nějaká šedesátnice v Itálii před pár lety. No ale tak, a to ona ty spermie si někde pořídí, teda z té spermabanky nebo odkud? I to je možný. A jak je to s tou spermabankou? Tam přijdu a odevzdám to nebo odkoupěj? No, když to máte na pokladnu z nějakého důvodu, že je potřeba zachovat spermie, tak to máte zadarmo, jinak zaplatíte. Spermie získáte tou přirozenou cestou, dá vám takovou no, menší kádinku. Zavřou vás do komůrky, vy odejdete. Vy odejdete za tři dny, vyjdete ven, že máte problém s erekcí. Tak tomu není ani tak úplně potřeba. Takže odevzdáte to sperma, oni ho zamrazejí asi na minus 200 stupňů nebo kolik a tam sice no dobře, třetina těch spermí, v nejlepším případě třetina, někdy víc, pomře, ale furt tam nějaký zůstanou, pak se to v pravý okamžik dá rozmrazit a použít k umělému oplodnění. Dobře, já tam dám takhle spermie, tohleto. A oni tam napíšou Jan Kraus 8. října, odevzdal, jo, nebo co? No tak musí to označit, no, čí no, to je. No že? Dobře, a když ta žena přijde, tak ona může říct, ukažte mi, co tu máte. No to je ta druhá věc. Tohle, když byste vy chtěl zachovat... Žení, já čemu to nechci. To je ten vtip, jak si pak ten doktor, jak se tady lehněte, já ti dám Einsteina, že jo, rozepíná si ty kalhoty. No, takže... No a pak no, je... jste z takový starý školy ještě, opravdu. Kdo dneska ví, kdo je Einstein? Nebo kdo byl Einstein? No a pak je takové anonymní dárcovství spermatu, to je za odměnu. A tam... Vlastně se jenom vybírá podle toho, aby ten muž byl mladý, zdravý, jakž takž inteligentní. Jako, neměl... že se nají sám třeba. Tak, to by měl. No a že je zdravý, takže se vyšetřil. A takže vy dostanete spermie těch parametrů. Byl to muž, byl zdravý, mladý a na to umělý oplodnění anonymním dárcem, ano. No ale to je jako ohromný riziko, ne? No, ještě je to segregované podle typologie, podle barvy pleti, aby se náhodou, když to ta žena nechce, tak nedá. No, ono potom všechno. Reklamovat to potom nejde, že jo? To neblbě, no. Říkat, tak tady podívejte, ale jo. Tady vám nesu, nechci to. Lučku pozdrav aspoň. No. Takže to jako, to je problém. A druhá věc je, no ale když je to, na jméno to může být, ne? Jak myslíte na jméno? No na jméno, že tam prostě bude napsáno, kdo to dal, to sperma.
No to právě by nebylo anonymní, když je to takhle jako... No ale když, a to není, je to jenom anonymní. No to je ta jedna možnost, ale když je třeba muž, co já vím, má rakovinu varlat, přijde nejméně o jedno varle, tak si může nechat zamrazit svoje spermie a to je pak zase jako přesně... Jako on svoje. No to vím, ale já myslel, že přijde žena, řekne, co tu máte, chtěla bych inženýra, strojaře, 30 let, který prostě výborně studoval a měl úspěch v oboru, nebo takovýho. To není? Ne, tak to není, ale hodně to dárcovství je rozšířeno mezi vysokoškoláky, protože si tím přivydělávají. Jakože odevzdávají? Odevzdávají, dostanou 1000 korun nebo tak a je to. No takže je to vlastně dobrý, protože ve směs je to vysokoškolský sperma, se dá říct. No a vím, že vysokoškoláky taky nejsou vždycky jenom Einsteinové. No nejsou, no to nejsou, no a tak zase... Tak... Ale je to o něco větší pravděpodobnost. No a líp se to prodává, jako líp se to inzeruje, no. No ne, a tak toho taky přibývá, že o těch umělých oplodnění, nebo mají to doma v lednici svoje vlastní. Tak lednici na těch minus 200 nemají, to se musí strkat do té kutýho. Jo, to musí být minus, no tak ty, co tam mají na minus 6, ty budou koukat potom. Se narodí dítě úplně žluklý, jo. Jste mu dali vajíčko, ne, on byl na minus 6. Pane, jo, to je teda, on je to komplikovaný. A co ty zkumavky, tak to pořád jede taky, ne? No jo. Že? Tak to je to umělé oplodnění takzvaně ze zkumavky, ono se to dělá na sklíčku mikroskopovým, kde teda jako se chytí nějaký to vajíčko a pak se pod krkem ta spermie. To se chytne a... jako co je v místnosti, jo, že se to tam... Neřív se vytře předtím, ale pak se to jako... Obvykle je tam nějaká žena do toho taky zapojená. Ty ženy v nějakém věkovém rozmezí produkují vajíčka, ty laboratoři jim je pak umějí odebrat. To je taková celá technologie. Ne, ale tak na druhou stranu, oni to popisují, že o to ztrácejí zájem, ty mladí úplně. Že se zabaví vlastně mobilama, obrazovkama a tak. No ale když si to vezmete v reálu, tady můžou tím tak, jo, tak, a teď tam mám černošku, teď tam mám bělošku, teď tam mám 4 lesby různých barev, teď tam mám kluka, teď tam mám dinosaura, no. A prostě a teď tam mám reklamu na kondomy. Vy jste na který síti? To je nějaký trojantok. No takže tím jako... Vy jste to nedopověděl, takže když si dává to... No tak tohle je samozřejmě nějaký jiný vzrušo, než když je i s jaksi super krásnou, ale jednou ženou, no tak ta se mu takhle nepřetvoří během několika vteřin, že jo. Ta se může přebarvit, ale to už musí do koupelny a trvá to 20 minut nebo jak dlouho, až no, a někdy to pak nevíde, fénuje no. Vlasy. A... Ja, no tak je to takový samozřejmě chudý proti tomu světu, no, který proudí v mobilech a na světě. Takhle nahoru, jak jste říkal, že se no. To musí, jo, já si to zapamatuju. No ono se vám nic nestane, když to spletete. No ono se to zavře, ne? To... No, hrozí vám, že si dáte systémový nastavení místo toho. Ale...